Kampus Hybernská odstartoval cyklus rozhovorů ukrajinské sondy Marie Koldinské. První setkání se věnovalo tématu rusko-ukrajinského bratrství. Jedná se o fakt nebo fikci? To samozřejmě komplikovaná otázka, my jsme ji schválně formulovali takhle trošku provokativně, protože si tím otevíráme prostor zmapovat tohleto téma ze všech možných úhlů pohledu. Proto se ten cyklus také jmenuje ukrajinské sondy a těch sond bude několik. Ta první dnes byla historická, kdy jsme s panem profesorem Rychlíkem z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy mapovali ten historický kontext. Potom začátkem května přijde pan generál Pavel, kde se zaměříme na ty vojenské aspekty toho současného vývoje. A hned potom, shodou okolností 9. května, bude následovat dezinformační sonda. Přijde Vít Kučík, což je mluvčí českých elfů, a zaměříme se vlastně na ty nejčastější dezinformační narrativy, které v souvislosti vlastně s válkou na Ukrajině zaznívají, a tak to budeme vlastně potom pokračovat ještě na konci května a v červnu, takže snad se nám podaří se dotknout alespoň toho nejdůležitějšího a rozkrýt to tak, jak si to zaslouží. V rámci ukrajinských sond proběhne celkem 6 rozhovorů s experty na téma války na Ukrajině a jejího kontextu. A je to určeno v podstatě pro kohokoliv, koho nenechává válka na Ukrajině chladným. Kohokoliv, kdo se vlastně chce dozvědět víc i o kontextech, souvislostech, důvodech, příčinách toho, co se tam teď děje, a kdo se chce v té tematice lépe zorientovat. Přednáška se mi moc líbila, pana profesora Rychlíka znám, a když je někde jméno Rychlík, je to záruka kvality, protože na fakultě platilo, když něco nevíte, zeptejte se Rychlíka, on to určitě bude vědět. Příští setkání proběhne v kampusu Hybernská již 2. května. Pozvání tentokrát přijal armádní generál Petr Pavel. Spolu s Marií Koldinskou otevřou téma vojenských aspektů současného konfliktu na Ukrajině.